Zjevení 14.12 uvádí... Autorita syna přednáší Nader Mansour. Budeme mluvit o tématu synova autorita a trochu podrobněji prostudujeme jádro velkého sporu. Neboli zásadní otázku velkého sporu. Veliký spor je téma, které obzvlášť nám adventistům velmi známé. Mnoho o něm hovoříme a je to velmi běžný aspekt, jak popisujeme bitvu mezi dobrem a zlem. Když se řekne veliký spor, nejedná se pouze o knihu Velký spor, nýbrž o boj mezi Kristem a Satanem. Co je předmětem velikého sporu? O co se zde jedná? Existuje jeden běžný názor na to, o co tu jde. A tím názorem je, že tu jde o Boží zákon. Dnes bychom chtěli hovořit z písma a zjistit, co je opravdu jádrem velkého sporu a čemu se můžeme naučit. Budeme studovat tak, že budeme mluvit o Synu Božím a obzvláště o jeho autoritě, neboť veliký spor je právě bitva o autoritu. Čí autoritu uznáme? A to je právě jádrem věci. Budeme o tom mluvit podrobně a zjistíme, jak v tom Ježíšovo synovství hraje velikou roli. Předem a zaměřením celého evangelia je Kristovo synovství. Protože on tím je, to je jeho identita, to je to, co jej odděluje a to je to, co nám písmo říká. Například Matouš 1.1 nám sděluje následující. Listina rodu Ježíše Krista, syna Davidova, syna Abrahamova. A potom uvádí Kristův rodokmen a vyjmenovává všechna jména, a my to někdy přeskočíme. Někdy je těžké vyslovit některá z těchto jmen. Trošku to vypadá jako nudný začátek evangelia. Evangelium podle Matouše je první, aspoň podle pořadí, které dnes máme. Občas to přeskočíme, abychom se dostali k příběhu. Kde je příběh? Matouš dělá něco velice důležitého. On dokazuje, že je Kristus Mesiáš, lidská bytost, že pochází z Davidova rodu a Abrahamova rodu, což je velice významné naplnění proroctví. On potvrzuje, že Ježíš opravdu člověk, lidská bytost, stejně jako my. On podrobně vyjmenovává všechny jeho předky, jeho rod nebo genealogii. Stejných věcí si všímáme v druhých evangeliích. V evangeliu podle Lukáše, Lukáš 3.23, když Ježíš začal své dílo, byl mu asi 30 let. Jak se mělo za to, byl syn Josefa, jehož předkové byli Heli. Na konci té listiny říká, Enoš, Šet a Adam, který byl od Boha. On sleduje Kristův rodokmen, genealogii, jeho lidský rodokmen, genealogii. Tentokrát jde skrze Marii, proto jsou zde malé rozdíly ve jménech, které jsou na listině. Lukáš jde pospátku až k Adamovi a říká, že Adam byl Boží syn a tím dokazuje, že Kristus byl lidská bytost. Stejně jako my. Narodil se stejně jako my, že měl rodiče, jejich rod se může sledovat pospátku až k Adamovi. Samozřejmě Lukáš píše svému příteli pohanu, takže zaměření a důraz nejsou tolik na Abrahama a Davida, ale sleduje původ až k Adamovi, že on jeden z nás, když vše sledujeme ve větším měřítku lidstva. Tito dva autoři evangelií dávají podrobnou genealogii nebo rodokmen synova lidství a tím dokazují, že on je syn člověka. To je důvod, proč nám je řečeno jako národu. Synovo lidství je pro nás vším. Ale dřív, než se Kristus stal lidskou bytostí, dřív, než se stal synem člověka, Kristus už byl synem Božím. Zajímavé je, že dva druzí autoři evangelií nám dávají jeho božský rodokmen, také v úvodu evangelia. Marek 1.1 nám říká, počátek evangelia Ježíše Krista, syna, co se tam píše? Božího. To je vše, to je konec listiny. To není dlouhá listina, jako je ta lidská, že? Ale to, co Marek dělá, je následující. On nám dává božský rodokmen. Kristus je syn Boží a dříve jsme viděli, že on není syn Boží stejným způsobem, jako byl Adam. Kristus je jednorozený syn Boží. Poslední Jan 1.1,
znovu zdůrazňuje tuto Kristovu božskou stránku. Na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha, to slovo byl Bůh. To bylo na počátku u Boha. Znovu, je to velice krátká listina, která hovoří o Kristově božském dědictví a rodu. On byl od počátku s Bohem, protože je syn Boží. To jej činí božskou bytostí. Čtyři evangelie nám dávají velice zajímavý obrázek. Matouš, Lukáš, Marek a Jan. Matouš a Lukáš nám dávají jeho lidský rodokmen. A Marek s Janem nám dávají jeho božský rodokmen. A tak vytváří překrásný úplný obrázek. Není to nádherné? Bůh to tak zařídil, je to pozoruhodné. Důležité pro nás je, abychom pochopili, že toto je jádro, neboli srdce evangelia. Bůh takto koncipoval a naplánoval překrásný plán spasení. Středem všeho je jedna osoba, Ježíš Kristus. Středem celého velkého sporu je ve skutečnosti ta stejná osoba. Uvidíme, že středem věcí, o které jde ve velkém sporu, je právě osobnost Ježíš Krista. Chci se s vámi rozdělit o citát, který hovoří o významu Kristova synoství. Citát se nachází v díle Instruktor mládeže. Rok 1897. Podívejme se, co se zde píše. Drazí mladí přátelé, zdali jste připraveni, abyste pozorovali Beránka Božího, který vzal na sebe hříchy? Abyste prohlásili stejně jako Natanel, ty jsi syn Boží, ty jsi král Izraele. Uděláte dobře, pokud budete rozjímat o této posvátné a věčné pravdě s nejvážnější modlitbou, dokud celou vaši bytost neprostoupí její velikost. My jsme příliš nakloněni k tomu vidět pravdy jako celky a zatím vidíme pouze povrch. Ale pokud bychom o nich rozjímali, modlili se nad nimi a maximálně naplnili všech duševních schopností, mohli bychom rozumět, protože by nám Bůh dal moudrost stejně jako Danieli. Naše duchovní smysly by byly oživeny, abychom mohli rozumět hlubinám Božím. Zajímavý komentář, který hovoří o tomto Kristově aspektu, že on je syn Boží. Jak to vyjádřil Natanael? My o tom máme přemýšlet, máme se za to modlit, hluboce nad tím rozjímat a zjistíme, že tato pravda má v sobě zahrnuty hloubky Boží. Jinými slovy, Kristovo synovství je pravda, která je základním pilířem, jenž má obrovský význam. To je smysl těch slov. Je podstatné snažit se to studovat tak, že se pokusíme jít více do hloubky, ne pouze dokázat, že on je syn Boží. My chceme na tom ještě stavit a vybudovat další věci, abychom viděli, co se ještě můžeme naučit, jaké hloubky Boží. Kristovo synovství je jedna z těchto hloubek Božích. Když mluvíme o hloubkách Božích, oni se nacházejí vně hranic našeho úplného chápání. Bible nám to říká, že je to mimo hranice našeho chápání. Ale to neznamená, že nemůžeme zachytit nějaký paprsek během našeho zkoumání. Bible říká, hledejte a naleznete. Je to tak? To je právě to, co chceme udělat a vidět, čemu se můžeme naučit, protože to nám právě pomáhá, abychom si více vážili lásky Boží. Lásky, kterou Bůh má k nám a abychom byli vděční. Které věci jsou součástí velkého sporu? Každý z nás si přeje být na vítězné straně ve velkém sporu. Není třeba, abyste zvedali ruce. Vaše dnešní přítomnost to potvrzuje. Každý z nás si přeje být na vítězné straně. Víme, která je to strana. Už teď známe konec příběhu. Proroctví nám to říkají. Ale které jsou to otázky, jenž jsou v tomto zahrnuty? Jak je to v životě den co den? To je důvod, proč chceme hovořit o synově autoritě. Protože to je podstatná věc v tomto velikém sporu. Dřív než začneme, chtěl bych vám položit otázku. Nevím, jestli jste o tom někdy přemýšleli, ale otázka zní, proč Bůh musel mít syna? Přemýšleli jste o tom někdy? Když cestuji na setkáních v různých místech, během rozhovoru po obědě, anebo během společných zhromáždění, tato otázka je často zmiňována, obzvlášť, když mluvíme o Kristově synovství. Proč má Bůh syna? A potom následují další otázky. Proč má jenom jednoho syna? Bible nám nedává odpověď. Neexistuje verš, který říká, Bůh měl syna kvůli tomu a tomu. To je téma, o kterém se diskutuje. Spousta lidí navrhla některé velmi zajímavé a velmi moudré důvody, proč má Bůh syna. Nicméně je jeden názor, který se nám může zdát rozumný. Neznamená nutně, že tak přemýšlí i Bůh. Bůh nám říká, že jsou jeho cesty vyšší než naše cesty, jako je nebe vyšší od země. Ale proč Bůh měl syna?
To se nestalo kvůli nějakému nedostatku u Boha, nebo kvůli potřebě jako takové, neboť Bůh je Bůh. On má veškerou moc, všechnu autoritu, všechno, co existuje. Ale přesto, jaký měl důvod? Zdali se o tom můžeme něco dozvědět? Dřív, než se podíváme na některé verše z písma, chtěl bych vám uvést nejčastější důvody, které jsem slyšel od lidí, jako odpověď na otázku, proč Bůh měl syna. Možná je vám toto známé, možná vy tak věříte, nebo to takto chápete. Lidé říkají toto. Bůh ve své moudrosti a vševědoucnosti věděl, že člověk padne, že se ukáže potřeba pro plán spasení, a proto Bůh měl syna, aby se postaral o tu možnost, když se to stane. Slyšeli jste už tento názor? Nebudu se vás ptát, jestli takhle věříte. Slyšel jsem to mnohokrát a víte, mnohokrát mi to vadilo, když jsem to slyšel. Řeknu vám proč. Kvůli tomu, že to zní jako velice hrozná věc, že Bůh měl syna, aby ho obětoval. Chtěl bych to trochu rozebrat a podívat se, jestli existuje něco hlubšího, co bychom se mohli dozvědět o Ježíšově synovství a jeho vztahu s Otcem. Verše, které známe ze Starého zákona, jsou jedny z nejjasnějších veršů. Ty verše jsou v knize Přísloví 8:22-27, kde Kristus hovoří skrze Šalamouna pod jménem Moudrost. On říká následující, Hospodin mě vlastnil jako počátek své cesty dříve, než co konal odedávna. Od věku jsem ustanovena, od počátku, od pravěku země. Ještě nebyly propastné tůně, když jsem se zrodila. Ještě nebyly prameny vodami obtěžkány. Když ještě byly hory ponořeny, před pahorky jsem se narodila. Ještě než učinil zemi a všechno kolem a první hroudy pevniny. Když upevňoval nebesa, byla jsem přitom, když vymezoval obzor nad propastnou tůní. Kristus, pojmenovaný jako Moudrost, hovoří o svém narození dřív, než bylo cokoliv stvořeno. Když byly různé věci stvořené, on tam už byl. On pracoval, pomáhal. Později říká, že byl zručný stavitel s Otcem. Když mluvíme o této překrásné pravdě, o které nám je řečeno, že o něm máme přemýšlet, o tomto základním pilíři, Kristově synovství, ze všech věcí nebo ze všech popisů, které si Bůh přál použít, on použil slovo moudrost. Jinými slovy, skutečnost, že je Kristus syn Boží, je manifestace Boží moudrosti. Jsou mnoha jména, která se vztahují na Ježíše, že ano? Ale je zajímavé, že Bůh vybral nejmoudřejšího člověka, o kterém víme, samozřejmě kromě Krista, Šalomouna, aby zaznamenal tuto důležitou událost a zapsáno je následující. Když byl Kristus zrozen, to byla moudrost Boží. To nám něco říká. Boží milost je neprozkoumatelná. Existuje něco velmi hlubokého, co souvisí se skutečností, že je Kristus jednorozený syn Boží a to představuje zjevení Boží moudrosti. Boží nekonečné moudrosti. Toto jméno, které nosí, je velmi významné jméno. Tady je komentář na tyto verše, aby nás, tak říkajíc, trochu nasměroval, aby nám pomohl porozumět tomu, že je zde mnohem víc, než bychom mohli pochopit, a dokonce i víc než to. Vybraná svědectví, první kniha, ona cituje verše, které jsme právě přečetli. Přísloví 8:22-27. Ona říká, existuje světlo a sláva v pravdě, že Kristus byl jedno s Otcem dřív, než byly postaveny základy země. Toto je světlo, které svítí ve tmě a ozařuje ji božskou původní slávou. Tato pravda, nekonečně záhadná sama o sobě, vysvětluje ostatní záhadné a jinak nevysvětlitelné pravdy, zatímco je přitom zahalená v nepřístupném a nepochopitelném světle. Páni, toto je dost závažné tvrzení, že je toto pravda. To, že byl Kristus jedno s Otcem, toto Kristovo synovství, protože právě to jej činí jedno s Otcem, že Kristus byl s Otcem od počátku. Ona říká, že je to nekonečně záhadné, že to vysvětluje ostatní věci, ale že je to velmi hluboká pravda. Jinými slovy, nemůžeme ji zcela porozumět, především ne teď, zde, na této zemi, v našem padlém stavu.
Ale pokud zachytíme některý paprsek o tom, dokud usilujeme o to, abychom rozuměli těmto hloubkám božím, můžeme získat vhled, překrásný vhled, který nám právě může pomoci, abychom lépe pochopili a vážili si boží lásky a porozuměli sporným otázkám v tomto velikém sporu. Má to důvod, proč Ježíš hovoří a používá výraz moudrost. To nám v podstatě odhaluje, že jeho narození z Otce je boží moudrost. Co to znamená? Tato nekonečná boží moudrost, kterou je nemožné pochopit. Všimněte si, co je zapsáno v 1. Korinským 1.24. Ale pro povolené, jak pro Židy, tak pro Řeky, je Kristus boží moc a boží moudrost. Co nám chce Pavel sdělit, když říká, že je Kristus moudrost boží? Když v příslovích píše moudrost, tak se nehovoří o moudrosti pouze jako o vlastnosti, kterou Bůh má. Nýbrž o skutečnosti, že Bůh má syna a že je to projev a zjevení jeho moudrosti. Co to znamená? Je důležité spojit tyto dvě věci a kvůli tomu studujeme moudrost a potom budeme mluvit o tom, že Kristus je moc boží. On je jedno i druhé. Ty dvě věci spolu vlastně souvisejí a důležité je rozumět tomu v rámci velkého sporu, že je Kristus i moc boží, i moudrost boží. Ale když byl zrozen, výraz, který se tam používá, je následující. On je moudrost boží. To je první věc. To je základ. To samozřejmě pokládá základy, protože je on také moc boží. Chci vám říct, že nemám v úmyslu, aby tato přednáška vyčerpala toto téma. Rozumíte? Jenom jsem to chtěl říct. My pouze nakoukneme a uvidíme, čemu se můžeme naučit, ale je toho mnohem více. Bůh nám neodhalil o sobě všechno. V nebi budeme trávit mnoho času a studovat některé z těchto hloubek, ale můžeme získat hlubší vhled ve věcech, které nám odhalil. To je to, co Duch činí. Odhaluje nám hlubiny boží. Bůh měl radost ze svého syna, když se narodil. On byl odlesk slávy boží a výraz boží podstaty a majestátu. Bůh ve svém synu viděl odlesk své dokonalosti. Přísloví 8:30 nám to říká. Budeme pokračovat dál. Ježíš říká, byla jsem mu věrně po boku, jako zručný stavitel. Byla jsem jeho potěšením den ze dne a radostně si před ním hrála v každý čas. V Kristu Bůh viděl krásu, dokonalost a mimořádnost, jež přebývají v něm samotném. Kristus je nazván moudrostí boží. Kristus je stělesnění moudrosti boží. A tady píše stavitel a v Biblii krále Jakuba píše, byla jsem od něho pěstována. Stavitel je ale přesnější překlad této části, protože myšlenka, ke které vede ta fráze v Biblii krále Jakuba, je následující. Ona vede ke špatným závěrům. Fráze, byla jsem jim vychovávána. Někteří došli k závěru, že Kristus byl zrozen, jako když se naše děti rodí jako miminka a potom je vychováváte. Slyšel jsem i některé názory, že otec vychoval Krista. To není obrázek ani význam toho, co nám je zde řečeno. Význam je v tom, že byl s otcem jako pracovník, který spolupracoval v divech stvoření. Když byl Kristus zrozen, on byl zrozen jako odlesk otcovy bytosti. On do toho nedorůstal. On byl moudrost boží. Existuje veliký rozdíl mezi jeho a naším narozením. Jenom jsem to chtěl vyjasnit. Proto jsem použil ten výraz stavitel, to je druhý překlad, ve kterém je lepší význam. V Janovi 3:35 nám je řečeno, otec miluje syna a všeckou moc dal do jeho rukou. Samozřejmě, když to Jan Křtitel řekl o Kristu na zemi, to není princip, který je použitelný pouze na zemi. To není něco, co platí jedině v oblasti země. Kristus dostal úplné dědictví od svého otce v okamžiku svého narození, dřív než bylo cokoliv stvořeno. V něm nebylo nedostatku, žádného druhu, neboli v žádné podobě. Proto jsem řekl, že myšlenka, že byl vychováván, stejně jako jsou vychovávány naše děti, není obrázek, který nám Bůh chce ukázat. Jeho božské zrození znamená, že přijal všechno od svého otce. On byl úplná boží moudrost. Nebyl část nebo kousek té moudrosti. On byl úplná moudrost boží. Nebylo nic víc, co by Bůh mohl přidat k dokonalosti, kterou měl Kristus jako otcův jednorozený syn. To máme na mysli, když hovoříme o jeho božském dědictví.
To je důvod, proč zdůrazňujeme jeho synoství, protože to je největším důkazem jeho božské dokonalosti a jeho božství vůbec. Mnoho lidí prochází skrze mnohá trápení, když se pokouší dokázat, že je Kristus božská bytost, tím, že říkají, podívej se, on koná všechny tyto božské věci, on odpouští, tvoří všechny tyto božské skutky. Kristus to činí a to je důkaz jeho božství, ale Kristus není božská bytost, protože vykonává božské skutky. On to všechno vykonává, protože on je božská bytost. Tyto aktivity nedokazují, že kdo je on, oni ukazují, kým on je. Jeho božství je založeno na jeho synovství, ne na tom, co vykonává. Nejste člověkem, protože se chováte jako člověk, mluvíte a vypadáte jako člověk. Vy jste člověk, protože jste se jako člověk narodili. Kristovo synovství je boží moudrost. Zajímavé je to, protože když je to na svém místě, jak jsme si to přečetli dřív, to vysvětluje mnohé jiné pravdy. To je klíč k jejich porozumění. Samozřejmě jako syn plný lásky, on byl podřízen svému otci a uznával, že jeho otec je zdroj. 1. Korinským 15.28 nám to potvrzuje. Až mu bude podřízeno všecko, pak i sám syn se podřídí tomu, kdo mu všecko podřídil. To je otec. A tak bude Bůh všecko ve všem. Doba a kontext těchto veršů je konec, kdy bude konec smrti a hříchu. Všechno bude obnovené. Vesmír bude bez hříchu. Veliký spor bude ukončen. Všechno bude ukončeno. Toto je vyobrazení toho, jak budou věci fungovat. Syn bude podřízen otci. Pokládá se následující otázka. Pokud bude vše obnoveno, zdali nám to dává vhled, jak všechno fungovalo dřív, než se objevil hřích? Odpověď je ano. Všechno bude dokonale obnoveno do původního stavu. A když se to stane, Kristus se podřídí Otci a to nám naznačuje, že byl Kristus podřízen dřív, než se hřích vůbec objevil. On jako syn byl podřízen svému Otci. On uznával, že je jeho Otec zdrojem všeho, co on je. Proto v knize Přísloví píše, byla jsem jeho potěšením den ze dne a radostně si před ním hrála v každý čas. Verš, který jsme si přečetli v Janovi a který mluví o Kristu jako o slově Božím, nám ukazuje na ten vztah, protože někteří lidé říkají, ne, toto je po pádu do hříchu a trvají na tom, že se tento verš vztahuje pouze na dobu po pádu do hříchu a že Kristus předtím nebyl podřízen. Jméno, které máme pro Krista v Janovi 1.1, že je on slovo Boží, to jméno nám dává vhled na vztah, který on má se svým Otcem. Naše slova jsou podřízené našim? Myšlenkám, mělo by to tak být. U některých lidí to nefunguje zrovna nejlépe, že? Někdy něco řeknete, dřív než si to rozmyslíte, máte ten problém? Já ho občas mám. Bůh nám dal dokonalý obraz, ideál. Kristus je slovo Boží, jinými slovy, Boží myšlenky, které jsou vyjádřeny, jsou Kristus. Stejně jako naše slova mají být podřízena našim myšlenkám, Kristus je jako slovo Boží podřízen svému Otci. Zdrojem toho, co sdílí on, je jeho Otec. Ten vztah, ve kterém se on podřizuje, se nachází v Janově evangeliu, to je zde uvedeno. Ale to, že je on slovo Boží, nám to také naznačuje. Když chtěl Bůh stvořit svobodné morální bytosti a dát svým stvořením veliký dar svobody, volby, Bůh o něčem přemýšlel. Podívejte se, dar svobodné volby je největší dar, který Bůh daroval svým stvořením, stvořeným bytostem. To je největší dar. Tento dar přesahuje jedině v období po pádu do hříchu darováním svého syna. Dar jeho syna byl vlastně poskytnut a realizován tímto způsobem proto, aby se zachoval dar svobodné volby. Chápete to? Pro Boha bylo tak moc důležité, aby jeho stvoření měla svobodu volby. Proto vytvořil plán, který nebude potlačovat anebo obcházet svobodu volby. Ona bude i nadále zachována. Proto nám je řečeno, že se hřích už nikdy znovu neobjeví. Víte o tom slibu? A proč? Odstraní snad Bůh svobodu volby? Ne. Co to znamená? Zdali teoreticky existuje možnost, že se někdo znovu rozhodne pro hřích? Ano, ta svoboda bude i nadále existovat, ale nikdo se proto nerozhodne. Proč? Protože Bůh vytvořil plán, díky němuž bude každý přesvědčený o hříšnosti hříchu. A vybrat si hřích by bylo úplné bláznoství, to by byla smrt. Každý bude vyjadřovat svou svobodnou vůli. Rozhodne se, že si to nevybere. Dar svobodné vůle bude zachováván skrze celou věčnost. Jediný způsob, jaký mohl Bůh vytvořit plán a přitom zachovat svobodnou vůli a zachránit nás, bylo následující. Skrze dar jeho syna, moudrosti Boží. Ještě stále jsme na začátku, ještě jsme se nedostali k problému hříchu.
mluvíme o věcech před výskytem hříchu. V dokonalém vesmíru, ve kterém se nacházejí svobodné morální bytosti. Když Bůh chtěl tvořit bytosti, pro ně samozřejmě bude platit, že nebudou stvořené s dokonalým poznáním o všem. Máme pochopení této věci, když čteme o Adamovi. Adam nebyl stvořen s dokonalým poznáním. On byl dokonalá bytost, ale bylo potřeba, aby se učil. Je to tak? Aby se učil o Bohu? Je nám řečeno, že andělé k němu přicházeli a vysvětlovali mu různé věci. Museli mu vysvětlit, co se stalo na nebi, o bitvě a tak dále. Pokud použijete stejnou věc, když Bůh stvořil svoje bytosti, on je stvořil se svobodnou vůlí, aby se mohli stále více o něm učit. Musel existovat nějaký zavedený systém, na základě kterého se budou všechny bytosti, které mají svobodnou vůli, moci učit o Bohu takovým způsobem, že budou moci být jako on. Bůh nestvořil roboty, je to tak? Svobodná vůle v sobě zahrnuje i učení. Vy se v podstatě učíte pomocí rozhodování, volbami, tak se formuje charakter. Jaký princip učení je nám dán v písmu? Jakým způsobem se můžeme naučit o Bohu? To se nachází ve 2. Korintským 3.18. Na odhalené tváři nás všech se zrcadlí slavná zář Páně a tak jsme proměňováni k jeho obrazu ve stále větší slávě. To vše mocí Ducha Páně. Toto je velmi důležitý princip. To neplatí pouze pro nás. To je v podstatě následující věc. My se měníme pozorováním. Učíme se pozorováním. Pokud jste rodiče a máte dítě, tři nejdůležitější pravidla, pomocí nichž se děti učí od rodičů, jsou... Důležité je, aby to rodiče věděli. Já jsem se nedávno stal novopečeným otcem. Naše holčička měla právě nedávno jeden rok. Pro mě a pro vás všechny je důležité, abychom si toto zapamatovali. První způsob, jak se děti učí, je... Příkladem. Každý to dobře ví. Které je to druhé? Zase příkladem. A víte, které je to třetí? Příkladem. Jednoduše jde o následující. Nejvíce se učíme, to je v nás zabudované, pozorováním. Měníme se tak, že kopírujeme to, co vidíme. Zajímavé je, že bez ohledu na to, jak často něco říkám dcerce, my nekomunikujeme. Ona ještě neumí mluvit, ale pozoruje a kopíruje. Příklad je velice důležitý. Jako její rodiče si musíme dávat velký pozor na to, co děláme, protože ona kopíruje. To, co říkáme, není tak důležité, jako to, co děláme. Toto je systém, který Bůh zabudoval všem svobodným morálním bytostem, aby mohli růst a dospívat. Učením, studiem, vzděláváním se. A učí se na základě pozorování. Písmo nám to říká. Pozorováním se měníme. Proto je důležité, abychom se sami ptali, co pozorujeme. Jakým způsobem vidíme Krista? Způsob, jakým ho pozorujeme, nás mění. Pokud to pozorujeme tak, jak nám je představen v písmu, to má na nás vliv. Pokud to pozorujeme jiným způsobem, než jak je představen v písmu, to na nás také má vliv. O tom není pochyb. Nejedná se pouze o to, že jedni věří trošku jinak. To na nás bude mít vliv. Jak může Bůh v dokonalém vesmíru naučit tyto inteligentní bytosti, tyto svobodné morální bytosti o sobě? Způsob, jakým se to bude odvíjet, je skrze Boží moudrost. Boží moudrost, která se projevila v narození syna. Podívejte se. Tyto bytosti se měly naučit, jak se mají podřizovat Bohu. Je to tak? Bylo potřeba, aby se naučili, jak mají Boha milovat, jak se mu mají klanět, jak se mají navzájem milovat, jak si mají navzájem sloužit. Tam nebyl hřích, že? To byl dokonalý svět. Jak se to naučí? Jak je to Bůh naučí? Nemůže jim nařídit, aby se sedli a potom říct, takhle to budete dělat, takhle se budete chovat. Způsob učení je pozorováním. A tady přichází na scénu Boží moudrost. Oni budou pozorovat Boží moudrost. Budou pozorovat jeho syna. Pozorováním jeho syna a vztahu mezi synem a otcem a pozorováním toho, jak se syn chová k otci, jak syn jedná s otcem, jak se syn podřizuje otci, jak mu je každodenně potěšením. Oni se vlastně učí, jak to vypadá být takový, protože vidí model neboli příklad toho. Sledujete, co říkám? Proto říkáme, pozorováním se měníme. Proto nám Bible říká, že je Kristus odlesk Boží slávy.
Oni se to naučí. 2. Korinským 4.6. Všimněte si, že všechny tyto věci Kristus i dál byl právě tím vším pro nás, když přišel jako spasitel. Neboť Bůh, který řekl, ze tmy ať zazáří světlo, osvítil naše srdce, aby nám dal poznat světlo své slávy ve tváři Kristově. Zdali se toto vztahuje pouze na zem? Je toto platné pouze v případě Kristova příchodu jako spasitele? Ne. Světlo poznání Boha se vždy nacházelo v Kristu. Dokonce i v dokonalém vesmíru. Toto byl způsob, jak se bytosti mají učit stále více a více o Bohu, aby se mu přiblížili a byli stále více jako On. V Koloským 2.3 se píše, v něm, Kristu, jsou skryty všechny poklady moudrosti a poznání. Zdali se to jedině dělo, když Kristus přišel jako člověk? Samozřejmě, že ne. On byl Boží moudrost v dokonalém bezhříšném vesmíru. V něm byly skryté všechny poklady moudrosti a poznání. On byl klenotnice, on byl knihovna Boží moudrosti a když ty bytosti pozorovali Krista, oni se stále více učili o Bohu. Někdo by mohl říci, no ale proč potřebovali Krista? Proč nemohli pozorovat Otce? Pokud na chvilku vynecháme Krista, pokud by tyto bytosti, všechna stvoření se svobodnou vůlí pozorovali Otce, a pokud by tam nebyl Kristus, co by viděli a co by se naučili? Oni by viděli bytost, která se nikomu nepodřizuje. Je to tak? Která nic nepotřebuje od nikoho, která se nikomu neklaní. Takže jakými by se všichni stali? Nezávislí, nepodřízení nikomu, kteří nic od nikoho nepotřebují a nikomu by nesloužili. Jak by se naučili uctívat? Sledujete, o čem mluvím? Bůh je nenaučí tak, že se řadí do levice a řekne, dobrá, tak to se budete chovat ve vesmíru. Boží studium je pozorováním a příkladem se měníte. Takže ve své moudrosti, první věcí, která se vůbec stala, bylo následující. Bůh zrodil syna. Stačí pouze jeden syn, aby to ukázal. Takže Bůh zrodil svého jednorozeného syna a proto je on moudrost Boží. Když se bytosti dívají na syna, oni se učí více o otci, protože jim syn odhaluje otcovy vlastnosti, které pokud se budete dívat na samotné otce, špatně pochopíte. Podívejte, my nemůžeme být jako Bůh v každém aspektu, to je absolutně nemožné a to se od nás ani neočekává, protože my se nemůžeme stát Bohem. My jsme stvoření. Jak se učíme, jak být stvořeními? To je pozice syna. Syn je příkladem toho v dokonalém vesmíru. Jinými slovy, on je tím, jenže je vlastně velkým učitelem pro dokonalý vesmír. To je důvod, proč dřív, než bylo cokoliv stvořeno, Bůh nejdřív zrodil syna. Jeho plán se synem byl dobrý plán, dokonalý plán pro dokonalý vesmír. Chci, abychom o tom přemýšleli, protože je to významné, jak brzy uvidíme. Tento citát nám sděluje následující. Pojďme si ho krátce přečíst. Světlo poznání slávy Boží se vidí ve tváři Ježíše Krista. Od věčných časů Pán Ježíš Kristus byl jedno s Otcem. On byl obrazem Boha, spodobněním jeho velikosti a majestátu, září jeho slávy. On přišel na svět, aby ukázal tuto slávu. On přišel na tuto hříchem zatemněnou zemi, aby zjevil světlo Boží lásky, aby byl Bůh s námi. Proto v souvislosti s ním bylo předpovězeno, bude se nazývat Emanuel. Proto on byl odlesk z Otcovy slávy od počátku. Protože on to byl jediným kvalifikovaným k tomu, aby přišel a zjevil nám to. On se tím nestal, když přišel na zem. Nýbrž on tím byl. On byl Boží moudrost, jediný, který to mohl zcela odhalit. To jej kvalifikovalo, aby byl jediným spasitelem, poté, co jsme ztratili poznání Boha. V určitém smyslu on byl nástrojem k vyučování vesmíru. Toto je podstata Boží moudrosti. Koloským 1.16. Neboť v něm, Kristu, bylo stvořeno všechno na nebi i na zemi, svět viditelný i neviditelný, jak nebeské trůny, tak i panstva, vlády a mocnosti. A všechno je stvořeno skrze něho a pro něho. Přemýšlejte o tom trochu. Bůh nestvořil všechno pro sebe. Bůh stvořil všechno pro koho? Pro svého syna. Ten, který vlastně byl prostředník, neboli ten, skrze něhož Bůh stvořil vše pro svého syna, byl právě syn. Tedy vše bylo stvořeno skrze něj a pro něj.
Tak moc otec miluje syna. Vše předal do jeho rukou. Ne pouze dědictví, nýbrž stvořil celý vesmír pro něho. Nevíme, jak je vesmír velký. Snaží se nám říct, že se vesmír rozpíná nebo mluví o prostoru. Nikdo je nikdy nenavštívil tento prostor. Oni pouze mají neuvěřitelné teorie. Jsem si jist, že dost z toho je pravdou, ale jsem si také jist, že je hodně z toho výmysl. Vesmír je obrovský, existují mnohé teorie, ale nikdo je nemůže otestovat, kromě křesťanů. Oni to mohou ověřit v příštím životě, v království. Celý vesmír je obrovský, mimo hranice našeho chápání. Pokud trochu studujete prostor, hvězdy, velikost vesmíru, rozum zůstává stát. A to je pouze část vesmíru, kterou můžeme vidět. Nevíme nic o částech vesmíru, které nám nejsou známé. Všechny tyto věci byly stvořeny pro jeho syna. Proč pro jeho syna? Jak by jim jeho syn ukázal, jaký je Bůh? Syn se radoval. On byl otcovým potěšením. Pro něj bylo radostí vykonávat věci, které dělají radost otci. To řekl na zemi. Je to tak? Já vždycky dělám, co se mu líbí. Tak tomu bylo. A jednou z nejvýjimečnějších věcí je odhalit moudrost Boží. To, čím Kristus byl. Moudrost Boží zjevit celému vesmíru, aby celý vesmír mohl poznat výjimečného, neuvěřitelného Boha Otce, který je zdrojem všech věcí. Kristus je tím, který drží pohromadě všechny tyto věci. Celý vesmír je spojen v osobě Ježíše Krista. Následující verš nám říká, a vše je v něm. Jiné překlady říkají, drží se spolu. On byl tím, který držel pohromadě všechny věci, ve smyslu, že dal všechny věci do souladu, aby fungovaly takovým způsobem, který bude představovat Boží charakter. Protože fungují na základě svobodné vůle. Nejsou dopředu naprogramovány. To je význam slov svobodná vůle. Svobodná vůle znamená, že nejste dopředu naprogramováni, jak budete fungovat určitým způsobem. Bůh nevytvořil počítačový program, který pracuje jako hodiny. Ne, on stvořil svobodné morální bytosti, které si mohou rozhodovat, dělat dobrá, ale také špatná rozhodnutí. Uvidíme, co se stalo, když Lucifer udělal to špatné rozhodnutí, ale nejdřív k tomu chci udělat úvod. Všimněte si, co Ježíš řekl Pilátovi, když byl tady na zemi. Velice zajímavý verš. Jan 18:37. Pilát mu řekl, jsi tedy přece král? Ježíš mu odpověděl, ty sám říkáš, že jsem král. Já jsem se proto narodil a proto jsem přišel na svět, abych vydal svědectví pravdě. Každý, kdo je z pravdy, slyší můj hlas. O čem Ježíš mluvil? Myslel tím pouze své narození na zemi? Ježíš vydával svědectví pravdě jako božský syn Boží, jako moudrost Boží. On rozděloval bohatství Boží moudrosti i poznání dokonalému vesmíru. To je velmi, velmi jedinečné postavení. To je definitivně unikátní. Nikdo jiný nemá takové postavení, jaké má Syn Boží. To nám vlastně dává náhled na význam Kristova postavení jako Syna Božího v dokonalém vesmíru a vhled do Božího designu v dokonalém vesmíru. Bůh nikdy neplánoval výskyt hříchu. On měl opatření, pomocí něhož mohl zachránit situaci, když se hřích opravdu vyskytl, ale nikdy neplánoval ani nevymyslel výskyt hříchu. Tady máme jeden krásný citát, ve kterém je toto vše zahrnuto. Znovu se týká období před výskytem hříchu. Avšak když se otočíme ode všech slabších zjevení, tehdy vidíme Boha v Ježíši. Když se díváme na Ježíše, vidíme, že se Boží sláva spatřuje v dávání. Já nic nečiním sám od sebe, řekl Kristus. Jako mne poslal živý Otec a já mám život z Otce. Já nehledám svou vlastní slávu, ale slávu toho, jenž mě poslal. V těchto slovech je vyjádřen veliký princip, který je zákonem života pro vesmír. Kristus vše přijal od svého Otce, ale vzal, aby dával. Takto v nebeských dvorech ve své službě pro všechny stvořené bytosti skrze milovaného Syna se Boží život vylévá na všechny a skrze Syna život se vrací s chválou a v radostné službě jako příliv lásky k velkému zdroji všeho. A tak se skrze Krista kruh dobrodění uzavírá, což představuje charakter velikého dárce, zákon života. Toto je v podstatě zhrnutí toho, o čem jsme mluvili. Velmi, velmi silné tvrzení. Toto se týká dokonalého vesmíru, že ano? Všechno takto fungovalo. Kruh dobrodění je kompletní. Skrze koho? Skrze Krista. Pokud Krista vyjmete, kruh je neúplný.
a nemůžete fungovat harmonickým a dokonalým způsobem. To je důvod, proč je napsáno, že je Kristus moudrost Boží. Kristus nás v podstatě bere za ruku, nebo nebeské bytosti bere za ruku, vede nás do královských sálů a ukazuje nám, jak se máme chovat. Pokud jdete na setkání s královnou Anglie, pokud byste byli pozváni, nemohli byste vejít a chovat se tak, jak se chováte. Je tam spousta lidí, kteří by vám řekli, jak se máte obléknout, kam se máte postavit, co máte udělat, když ona vejde. Naučí vás určitým postojům. To nejsou nějaké náhodné věci, nýbrž existuje etika. Pořádek, jak by se měli chovat v přítomnosti člena královské rodiny. Rozumíte tomu, že ano? Toto je mnohem slavnější obraz, který máme. Ježíš Kristus nás v podstatě bere za ruku, aby nám ukázal, jak to vypadá žít v Božím vesmíru, Božím dokonalém vesmíru. On říká, podívejte se, jak to vypadá. Podívejte se, jak to vypadá být podřízen Otci. Podívejte se, jak vypadá vzájemná služba. Kristus je tím spojujícím článkem. Pokud to ilustrujeme, vypadá to následovně. Kristus je jednorozený z Boha. On přijal vše od Otce a skrze Syna byly stvořeny všechny bytosti. Oni přijali život a lásku a přijali i plnost požehnání. To je to, co Bůh dělá. On dává. On nenaprogramoval žádnou zpětnou vazbu, která se má vrátit zpátky k němu. Každá zpětná vazba, která je dána, se dává na základě svobodného rozhodnutí. A to je chvála, radostná služba, láska ke stvořiteli. Všechno se to vrací skrze Syna. Je nám řečeno, že to je univerzální zákon života. Toto je pouze ilustrace citátu, který jsme si přečetli v Touze věků. Pokud o tom přemýšlíte, toto je navržený model, jak má fungovat i rodina na zemi, otec a matka. Tato část, která se týká věcí, jenž se vracejí zpátky k Bohu, to není něco, co Bůh dopředu naprogramoval. Ale to je právě svobodné rozhodnutí. Ve skutečnosti je to vykonal svobodně, díky pochopení a uznání, že všechny věci přijímáme od Boha. Život i požehnání. Bůh neříká, protože jsem vám toto všechno dal, teď mě musíte uctívat, teď musíte toto všechno dělat. Bůh takto nefunguje, on jednoduše dává. Svobodného uctívání, služby a lásky, které se vrací zpátky, si Bůh mnohem víc váží, než dopředu naprogramovaného chování. Proto nás Bůh stvořil jako svobodné morální bytosti. Z tohoto důvodu si Bůh právě velice váží, když si svobodně vybereme, že mu budeme sloužit, protože jsme poznali jeho dobrotu a velikost. Tato část kruhu tady není dopředu naprogramována. Toto přichází dobrovolně, když bytosti přiznají tuto část, kterou vykonal Bůh. Toto je část, kterou činí Bůh, a toto je odpověď. A tak je kruh dokončen. To byla jedna šťastná, dokonalá rodina v celém vesmíru, dokud se někdo nerozhodl, že pokazí tento šťastný kruh. Tady se pomalu dostáváme k jádru příběhu. Dřív, než budeme pokračovat, chtěl bych přečíst ještě jeden citát z knihy Marnata. Ona nám dává náhled na to, jak se ostatní bytosti učili o Bohu skrze Krista. Bůh mi ukázal druhé světy. Dostal jsem křídla a jeden anděl mě doprovázel z města na místo, které bylo světlé a slavné. Tráva tam byla živě zelená a ptáci švitořili sladkou píseň. Obyvatelé toho místa byli všech velikostí, byli ušlechtilí, vznešení a půvabní. Měli podobu Ježíše a jejich tváře zářily svatou radostí, což ukazovalo svobodu a štěstí toho místa. To je zajímavý popis, že ano? Toto je svět, který nepadl. Tyto bytosti vypadají ušlechtile, vznešeně a půvabně. A potom říká, že měli čí podobu? Ježíšovu podobu. Zajímavé, že ano? Ne Otcovu. Ale Ježíš má podobu Otce. Oni v podstatě představovali Otcův charakter, kterému oni jako stvoření mohli být podobni. To se nestahuje na věci, ve kterých nemohou být podobní, neboť on je Bůh. Rozumíte? Co se týká věcí, ve kterých mohou být podobní, ty se naučili tak, že hleděli na Ježíše, takže odráželi podobu Ježíše. Proměnili se pozorováním. To je to, co se tam odehrávalo. Kristus je odles Otce. Je nám řečeno, že on a Otec jsou jedno. On říká, kdo vidí mne, vidí Otce. Všechny tyto aspekty, Kristus tím vším byl, jako moudrost Boží. To nejsou pouze věci, které začaly, když přišel na zem jako člověk. Tyto věci je kvalifikovaly, aby přišel na zem a byl naším lidským spasitelem. Lidský a samozřejmě i božský. Toto je důvod, proč říkáme,
Pokud věříme, že je důvod, proč Bůh zrodil syna, aby ho později obětoval, to úplně ničí ten obrázek. Je to tak? To ten obrázek úplně zkresluje. Takový názor je skoro nemilosrdný, nelítostný, bezohledný. Možná ho někdy nevyjadříme takovým drsným způsobem, ale to je obvyklé téma. A to, jakou představu máme, může mít vliv na to, jak moc si vážíme moudrosti a lásky, jenž má Bůh vůči nám. Někdy právě takovýto způsob přemýšlení vlastně vzdaluje lidi od pravdy. I já jsem to slyšel. Lidé říkají, Bůh zrodil syna, protože viděl potřebu ke spáse a vyřešení problému hříchu, potřeboval oběť a proto měl syna. Někteří trinitáři říkají, to zní hrozně. A víte co? Opravdu to tak zní a já s tím souhlasím, to zní strašně. To není obrázek Boha vesmíru plného lásky a důvod, proč má syna. Důvod je následující. Kvůli dokonalému vesmíru. To je důvod, proč pro nebeského Boha bylo těžké, když přišel čas, aby opravdu dal svého syna, aby zemřel. Bůh nikdy neplánoval, že se stane jeho synu. Neřekl, dobrá, tady to máme, kvůli tomu to jsi narozen. Opak je pravdou. To má vliv na to, jakým způsobem my chápeme a vidíme, a tedy i jak reagujeme. Proč to říkám? Zdali bylo možné, chtěl bych ještě něco dodat. Problém hříchu. Bylo možné se vyhnout problému hříchu? Dobrá, tak buď spíte, anebo si nejste jistí. Dobře. Ano? Dobře, máme tady bdící. Ano, samozřejmě, bylo by to možné. Jinými slovy, scénář, který se odehrál, to, že Adam padl, je jeden od mnohých scénářů, které se mohly odehrát. Bylo možné, že by si Adam nekousl, naše planeta nemusela padnout. V tom případě bychom měli jiný příběh. Odehrál by se jiný scénář. Možná by padla nějaká jiná planeta. Pokud my Kristovo synoství stavíme na základě tohoto jednoho scénáře, na pádu člověka a vykoupení, tehdy říkáme, Bůh zrodil syna, protože jej chtěl obětovat, neboli spasit lidstvo. My tehdy vlastně od hříchu děláme základ pro Kristovo synoství. Rozumíte? My tím říkáme, že je jediným důvodem, proč Bůh zrodil syna, hřích. Tedy hřích se stává základem synovství. To zrovna není obrázek plný lásky. To je obrázek nouzového případu. To není správné pochopení. Kristus byl Boží moudrost pro dokonalý vesmír, vesmír bez hříchu. Ten vesmír mohl zůstat vesmírem bez hříchu. Mohl Lucifer učinit pokání v nebi? Musel by tehdy Kristus zemřít? Ne. Život by dál plynul dokonale. Nebylo předurčeno synovi, že bude obětován. To se nemuselo stát. Je nám to řečeno ve velkém sporu. Chtěl bych to přečíst pro případ, že se ptáte. Dlouho mu, Luciferu, bylo dovoleno zůstat v nebi. Znovu a znovu mu bylo nabízeno odpuštění pod podmínkou, že učiní pokání a podřídí se. Když mu bylo dokázáno, že nemá důvod pro svou nespokojenost, Lucifer se přesvědčil, že se mýlil, že božské požadavky jsou spravedlivé, že je má jako takové přiznat před celým nebem. Kdyby to býval učinil, mohl zachránit sebe i mnohé anděly, i přesto, že opustil své postavení chruba ochránce. Kdyby byl ochotný vrátit se k Bohu, aby přiznal stvořitelovou moudrost a byl spokojen s postavením, kterému bylo přiděleno v Božím velkém plánu, byl by vrácen na svoji pozici, ale pýcha mu nedovolila, aby se pokořil. To by byl velice rozdílný příběh a scénář ve vesmíru založen na rozhodnutí této bytosti, Lucifera. To jedno rozhodnutí, které udělal, předurčilo Syna Božího ke smrti, aby nás spasil. A samozřejmě i Adamovo rozhodnutí, které následovalo, protože ani Adam nemusel padnout. Bod, který chci vyzvednout, je následující. Nemuselo se odehrát způsobem, jakým se odehrálo. To, co se stalo, je v podstatě nejhorší scénář. Víte, proč je to nejhorší scénář? Protože Syn Boží musel zemřít. On zemřel, ale mohlo se vše odehrát tak, že by nemusel zemřít.
Ale mohlo to být i horší, kdyby nezvítězil nad Satanem. Takže to je nejlepší v kategorii nejhorších scénářů. Lucifer mohl učinit pokání. A všimněte si tady velmi zajímavé věci. Jeho pokání nebylo založené na něčí smrti. Je to tak? Ale podmínkou bylo, aby učinil pokání a podřídil se. Bylo by mu vráceno jeho postavení a zachránil by sebe i anděli, ale byl příliš pyšný. Jinými slovy nám to ukazuje, že Lucifer pochopil v nebi, že se nachází na špatné cestě. Bůh mu ukázal, že na jím konci je smrt a zničení a že je správné rozhodnutí vrátit se zpět, ale on byl příliš pyšný na to, aby přiznal, že se mýlil a Bůh, že měl pravdu, protože měl následovníky. Měl fanoušky a fanoušci podporovali jeho myšlenky, takže jeho pýcha mu nedovolila, aby se vrátil. Když byl Lucifer svržen, to byl pro něj konec. Pro něj již neexistovala naděje, protože odmítl tuto nabídku odpuštění a návrat k původnímu postavení. Toto je důvod, proč když se hřích objevil na této zemi, Bůh viděl, že jediný způsob, jak spasit člověka, je následující. Pokud by on obětoval svého syna. To bylo těžké rozhodnutí. Neboť Bůh, bratři a sestry, ve skutečnosti udělal následující. Doufám, že nám je to jasné z tohoto obrázku. Bůh doslovně riskoval celý vesmír, aby nás spasil. Protože Kristus byl ten, který kruh dobrodění učinil kompletním. Je to tak? Viděli jsme to dřív? On je tím, který všechno spojuje. On riskoval, že ztratí svého syna, aby nás vykoupil. Nevíme, co by se stalo s vesmírem, kdyby jeho syn prohrál. Opravdu nevíme, co by se stalo. Nebyla by ztracená pouze naše planeta. Lidstvo by bylo ztraceno, ale ať vesmír pokračuje dál. Ne, nemáme představu, jak velký je význam toho, co Kristus učinil, když byl tady na zemi, aby bojoval proti Satanovi. Kristus to věděl. Satan to věděl. To byl boj, ve kterém vítězi připadá všechno. Dokážete si představit, jaké zprávy by se šířily vesmírem, kdyby... Možná vám nejdřív dám následující otázku. Bylo možné, aby Kristus zřešil? Ano, takže neúspěch byla reálná varianta a možnost. Kdyby zřešil, nebyl by vzkříšen. Dokážete si představit, jaké zprávy by se rozšířily vesmírem? Satan měl pravdu. Bůh se mýlil. Díky Bohu, že si to pouze představujeme a říkáme, nevíme, co by se stalo. Díky Bohu, že Kristus vítězil a že nemáme ten problém, ale bratři a sestry, toto nám pomáhá, abychom si vážili významu biblických slov. Bůh tak miloval svět, že dal svého jednorozeného syna. A samozřejmě vzpoura, trošku zrychlím, protože nám utíká čas, vzpoura na nebi, když Satan pokazil kruh dobrodění, on se vzbouřil právě proti synovi, obzvláště proti autoritě syna. On byl hned po Kristu v poctě a v postavení v nebi. Je nám řečeno, že se stalo následující. Satan a jeho stoupenci usilovali o reformu Boží vlády. Jim se nelíbilo, jak to Bůh zřídil, chtěli ji reformovat. Bylo potřeba zavést nějaké změny. Oni byli nespokojení a nešťastní, protože nemohli pochopit jeho neproniknutelnou moudrost a proniknout do jeho záměru, když vyvýšil svého syna Ježíše a udělal mu neomezenou moc a velení. Oni se vzbouřili proti autoritě syna. O to tu jde ve velkém sporu. Citát se vůbec nezmiňuje o zákonu, že? Zákon je vedlejší aspekt, on přichází později. Zákon je výrazem toho, čí autoritu uznáváte. Ale podstatný problém je autorita. Lucifer se zbouřil proti autoritě syna. Autorita syna je založena na skutečnosti, že on je syn. On je moudrost Boží. On má díky dědictví všechny tyto vlastnosti. To je důvod, proč je vyvýšen nade všechny ostatní. To je důvod, proč, když se vzbouřili proti autoritě syna, oni zpochybnili a napadli synovství.
které je základem této autority. Je nám řečeno, andělé byli svrženi z nebe, protože nechtěli spolupracovat v souladu s Bohem. Oni spadli ze své vysoké pozice, protože chtěli být vyvýšeni. Začali se vyvyšovat a zapomněli, že krása jejich osobnosti a charakteru pochází od Krista. Tuto skutečnost padlí andělé chtěli skrýt, že je Kristus jednorozený syn Boží, a začali uvažovat o tom, že nepotřebují Kristovy rady. Jeden anděl započal bitvu a pokračoval v ní, dokud nedošlo ke spouře v nebeských dvorech mezi anděli. Oni se vzbouřili proti synovi autoritě tím, že skrývali skutečnost, že on je jednorozený syn Boží. To je základ jeho autority. To vám říká mnoho dnes v souvislosti s tím, co to znamená, když lidé popírají Kristovo synovství. Možná někteří lidé nechápou důsledky. Satan je velice chytrý. On ví, co dělá. Autorita. A čí autoritu uznáte? To je veliká otázka ve velkém sporu. To bylo hlavním jádrem pokušení na poušti. Jsi-li syn Boží, dokaž to. Jestli máš tuto autoritu, dokaž to. Později mu řekl, uznej moji autoritu tím, že se mi pokloníš. Dám ti všechny věci. To je boj o autoritu. Lucifer nemohl být tím, čím byl Kristus, a nemohl to snést. Chtěl Boží moc a božská privilegia bez charakteru, lásky, služby a sebeobětování. Oddaní andělé bránili Krista. Oddaní a věrní anděle se snažili tohoto mocného a vzpůrného anděla přivést do souladu s vůlí jeho stvořitele. Oni mu jasně řekli, že Ježíš syn Boží, že byl s otcem dřív, než byli stvořeni andělé, že vždy stál po pravici Boží, že jeho autorita laskavá a plná lásky do té doby nebyla spochybňována, že nebeským zástupům nevydal žádný příkaz, který by nebyl vykonáván s radostí. Oddaní andělé v nebi nevěřili pouze tomu, že je Kristus syn Boží. Nýbrž to i hájili. V souvislosti s tím se vedl boj v nebi. O této otázce se skoro nezmiňujeme, když hovoříme o velikém sporu. Skoro se jí ani nedotýkáme. Kristovo synovství a autorita, která je založena na tom synovství. To je důvod, proč, když hlásáme, že je syn jednorozený syn Boží, to je to, co my. Toto je logický závěr toho, co chceme říct. Nejde pouze o to, že je potřeba, abyste to přijali. Nýbrž přijmout toto, to něco znamená. Přijmout tuto skutečnost znamená i přijmout jeho autoritu. A ďábel s tím má problém. Chci vás přátelsky upozornit. Pokud hovoříte o Kristově synovství, ďábel na vás bude dávat pozor, protože vy tím vlastně potvrzujete synovu autoritu a on to nemůže snést. Udělá vše, co je v jeho moci, aby to umlčel. To je důvod, proč když mluvíte o synu nebo o Kristově synovství, a to se stále děje, lidé jsou velmi překvapeni, jak církev reaguje, nebo jak se vůči ním začnou chovat lidé z církve, nebo že najednou vyjde najevo, že přátelé nejsou tak dobří přátelé, jak si mysleli, různé situace, dokonce i členové rodiny, různé zvláštní věci se najednou začnou dít, když začnete podporovat skutečnost, že je Kristus jednorozený syn Boží. Víte, o čem mluvím, že ano? Mohli byste vyprávět zkušenosti. Přijďte a podělte se, každý má příběh. Slyšel jsem některé zkušenosti. Neočekávané chování, zvláštní věci, dokonce se jí objeví podivní duchové. A vy si pomyslíte, nikdy jsem neočekával od tohoto bratra nebo sestry, že bude takto reagovat. Nikdy jsem neočekával, že se moje církev vůči mě takto zachová. A víte, kdo se nachází za oponu v zákulisí? Kdo podněcuje tento odpor? To pochází z Luciferovy mysli. On nemůže vystát skutečnost, že je Kristus jednorozený syn Boží. On to nenávidí, protože to představuje nastolení jeho autority. To bylo to, co Lucifer dělal. On se vzdaloval od moudrosti Boží. Bible říká, bázeň před Hospodinem je počátek moudrosti. Lucifer se vzdaloval od moudrosti. Ne od moudrosti jako vlastnosti, nýbrž od klenotnice Boží moudrosti a poznání. On chtěl být jako nejvyšší. Kdo mu stál v cestě? Kristus. Proto měl problém s Kristem. O toto jde v souvislosti se synem Božím. Na zemi byla Kristova autorita také zpochybňována. Matouš 21:23. Když přišel do chrámu a učil,
Přistoupili k němu velekněží a starší lidu a řekli, jakou mocí to činíš? A kdo ti dal tuto moc? Otázka autority. To je téma velkého sporu. Co přivedlo zákonníky k tomu, aby položili tuto otázku? Co se stalo? Kristus těsně předtím očistil chrám. Matouš 21.12 nám to říká. Ježíš vešel do chrámu a vyhnal prodavače a kupující v nádvoří, zpřevracel stoly směnárníků i stánky prodavačů hlubu. To je velice důležitá otázka. Oni přišli a v podstatě se zeptali. Co si o sobě myslíš? Kdo jsi? Kdo ti dal tuto autoritu? Na základě čí autority to činíš? Toto je, bratři a sestry, otázka ve velkém sporu. Zdali přiznáváte jeho autoritu jako autoritu syna, nebo pochybujete a popíráte jeho autoritu jako syna? Víte, jak se můžete zříct jeho autority? Tím, že se zřeknete jeho synovství. Protože jeho synovství je podklad pro jeho autoritu. Ta pochází od otce. Když přiznáváme synovu autoritu, to, že on je syn, to potvrzuje otcovu pozici jako zdroj této autority. On je legitimní zdroj té autority. Pokud řeknete, ne, on není ve skutečnosti syn, ale má autoritu, to je potom nějaká nezávislá autorita oddělená od otce. To je přesně to, čeho chtěl Lucifer dosáhnout. Na tuto otázku Ježíš odpovídá. Myslím si, že je docela zřejmé, kdo inspiroval ty, kteří odmítali Krista. Kristus odpovídá na otázku, ale oni v podstatě nechtěli slyšet odpověď. Kristus začíná svoji odpověď následovně. Rozhovor je velice zajímavý, protože něco odhaluje. Matouš 21, 24 až 27. Ježíš jim odpověděl, já vám také položím otázku, jestliže ji zodpovíte, i já vám povím, jakou mocí to činím. Odkud měl Jan pověření křtít? Z nebe či od lidí? Oni se mezi sebou dohadovali. Řekneme-li z nebe, namítne nám, proč jste mu tedy neuvěřili? Řekneme-li však z lidí, máme obavy z zástupu. Vždyť všichni mají Jana za proroka. Odpověděli tedy Ježíšovi, nevíme. To jim řekl i on, ani já vám nepovím, jakou mocí to činím. Zkoušeli Krista přelstít a Kristus se s nimi setkal na jejich půdě. V podstatě jim položil otázku, řekl, vy se ptáte v souvislosti s autoritou? Dobrá, odkud pocházela Janova autorita? Oni věděli, že pokud přiznají Janovu autoritu, tak Jan potvrzoval Kristovu autoritu. A proto řekli ne a vrátili se zpátky a řekli, my nevíme nic. Odpověděli, nevíme. To je záhada, ano. To jsi dobře řekl. To je záhada. Evidentní je, že se odehrávalo následující. Jejich mysli nebyly připravené, aby přijali pravdu. Oni byli blokováni. To se dělo, protože Ježíš řekl, ale ani já vám nemohu říci. Pokud nejste připraveni přiznat jednoduchou věc, jako je tato, tehdy nejste připraveni přiznat větší pravdu, která by vlastně byla odpovědí na vaši otázku. Ale Kristus přesto chtěl, aby se dozvěděli pravdu. Ve verších, které následují, o něco později, on jim dává dva příběhy, které v podstatě dávají odpověď na jejich otázku. A otázkou je autorita. V Matouši 21.33 až 38 on vypráví podobenství a říká, jeden hospodář vysadil vinici. Nakonec k ním poslal svého syna. Řekl si, na mého syna budou mít přece ohled. Cituji zde pouze části, které jsou nyní podstatné. Nebudu číst všechno. Hospodář má vinici, posílá služebníky, vinaři je zbyli a nakonec říká, pošlu svého syna. V podobenství jsou dvě významné osobnosti, hospodář a jeho syn. A autorita je založena na synovství. Další podobenství je zapsáno v Matouši 22.1-3. Následující kapitola, první tři verše. S královstvím nebeským je to tak, jako když jeden král vystrojil svatbu svému synu. Stejná věc, dvě osobnosti. Král a jeho syn. A potom vypráví podobenství. On jim vyprávěl tato dvě podobenství a oni poslouchali. On tím vlastně zodpověděl jich otázku, odkud pochází jeho autorita. On je syn Boží. Ale oni nebyli připraveni na to, aby to přijali. Oni nebyli připraveni na otevřenou komunikaci a tak on řekl, dobrá, a vyprávěl jim podobenství. Toto ukazuje na zdroj jeho autority. A potom, na konci této 22. kapitoly, se on vrací zpátky a otevřeně se jich ptá. Toto je také velice zajímavý verš. 41. verš. Když se farizové sešli, zeptal se jich Ježíš, co si myslíte o Mesiáši, či je syn? Odpověděli mu, Davidův.
Řekl jim, jak to tedy, že ho David v Duchu svatém nazývá pánem, když praví, řekl Hospodin mému pánu, usedni po mé pravici, dokud ti nepoložím nepřátelé pod nohy. Jestliže tedy David nazývá Mesiáše pánem, jak může být jeho synem? A nikdo nebyl z toho odpovědět mu ani slovo. Od toho dne se ho již nikdo neodvážil tázat. Položili jste si někdy otázku v souvislosti s tímto veršem? Já ano, já jsem přemýšlel. Ale farizové dali správnou odpověď. Co není v pořádku s tou odpovědí? Mesiáš měl být Davidův syn. Ale toto evidentně není odpověď, kterou chtěl Ježíš slyšet, protože řekl. V pořádku, to je přesné, ale proč ho David nazývá pánem? Jakou odpověď chtěl Ježíš slyšet? Syn Boží. On se snaží přivést je k tomu, aby začali přemýšlet o této odpovědi. Ale oni to nechtěli přiznat a proto mlčeli. Nemohli odpovědět. On jim dal odpověď na to, kdo je zdroj jeho autority. Bratři a sestry, Kristovo synovství hovoří o synově autoritě. Myšlenka, že je Bůh Trojice, což ničí Kristovo synovství, ničí i Kristovu autoritu a přiděluje mu nelegitimní autoritu, která nepochází od Otce. Satanovi to nevadí, proto to i vymyslel. Tomuto verši jsem nerozuměl, dokud jsem nepochopil pravdu o Bohu. Potom ten verš začal mít smysl. Aha, on se mi snaží říct o svém synovství, které farizové nechtěli přiznat, že je on syn Boží. To je důvod, proč se to Lucifer snažil skrýt a proč ze všech sil zuřivě bojoval proti tomu, když byl Kristus na zemi. A to je důvod, proč i dnes ještě stále existuje boj, který s tím souvisí. Podstata Kristovy božské autority je jeho synovství. Vraťme se k verši, který jsme četli dřív. 1. Korintským 1.24. Ale pro povolené, jak pro Židy, tak pro Řeky, je Kristus Boží moc a Boží moudrost. Zdali dává tento verš nyní více smyslu? Najednou má smysl, že ano? Kristus, moc Boží. To je jeho autorita, božská autorita a moudrost Boží. On je právě tím. On tím byl vždycky od počátku a to stejné ukázal na zemi jako člověk. Ukázal úplně stejnou věc. Podřízenost Otci z lásky ukázal nám, jaký je Otec, potvrzoval skutečnost, že jeho autorita pochází od Boha a Satan to nenáviděl. Když byl na zemi, on působil na základě autority, protože je jednorozený syn Boží. Když vyhnal prodavače z chrámu, když léčil lidi, když odpouštěl lidem, toto všechno je vyjádřením jeho autority jako syna. Uvidíme také jeden příklad. Všimněte si, proč je to pro nás velmi významné. Verš říká, že Kristus je moc a moudrost Boží. 1. Korintským 1.30 říká, vy však jste z Boží moci v Kristu Ježíši. On se nám stal moudrostí od Boha, spravedlností, posvěcením i vykoupením. Kristus je Boží moudrost pro nás. Přemýšlejte o tom na okamžik. Kristus je pokladnice veškeré moudrosti a poznání. Kristus je naplněn božskou autoritou od svého Otce. Kristus se nám stal moudrostí. To je mocná věc, bratři a sestry, když máme Krista. Chápete to? To je velice mocná věc. Satan to ví. A víme to i my? To je otázka a to je také výzva. Když přiznáváme syna, my se podřizujeme synu. Když ho přijímáme jako syna, tehdy se dostáváme pod jeho autoritu. A víte, co syn udělá? On nám dává právo, abychom používali jeho autoritu v boji proti hříchu a satanovi. On nám dává to pověření, abychom se zapojili do tohoto velikého sporu. Rozumíte tomu? Pravda o Bohu není pouze ještě jedna další myšlenka. To je mocná pravda. Skutečnost, že Kristus je jednorozený syn Boží, je mocná, ona je opravdu mocná. Satan to ví. On ví, jak je mocná. Podívejte se, jak se strašně snaží to skrýt. Zdali to my opravdu chápeme a rozumíme tomu? To se stává, když se staneme Kristovými spolučastníky. I my dostáváme jeho autoritu. Někdo řekne, podívej se, tento bratr hovoří o velkém sporu a ani jednou se nezmínil o zákoně ani o poslušnosti. To je evidentní, ale řeknu to takhle. Když přiznáváte synovou autoritu, samozřejmě, že se to projeví tím, že přiznáte i autoritu jeho zákona v životě. Samozřejmě.
Ale to není konec příběhu, to není vše. Není to pouze poslušnost přikázáním a hotovo. Kristus přišel, aby zvítězil nad hříchem a satanem. On to chce dosáhnout v našem životě. On používá tuto autoritu. Tato autorita je moc. Moc, která je větší než veškerá moc nepřítele. Jan 1.12. Těm pak, kteří ho přijali a věří v jeho jméno, dal moc stát se božími dětmi. Jak se jinak může říct moc? Autorita. Když přijmete Krista, přijímáte autoritu. Nejenom lede jakou autoritu, nýbrž autoritu jeho jako jednorozeného syna Božího. Satan to nemůže snést a proto se snaží skryt tu skutečnost. On ničí moc syna i autoritu tím, že odstraňuje její základ, a to je synovství. Běda vám, když o tom začnete s lidmi mluvit. Ďábel řekne, podívejte, ti to podporují syna. Dobrá, zautočíme. A to je to, co se děje. Ať vás nepřekvapí oheň pronásledování, se kterým se setkáte. Ať vás nepřekvapují různé matoucí myšlenky, které budou klepat na dveře. Někdy nezaklepou, ale přímo vtrhnou dovnitř, mezi nás, kteří věříme pravdě o Bohu. Ať vás nepřekvapí, když se objeví nejrůznější divné myšlenky a učení. Lidé si pomyslí, pokud je to pravda, tak proč existuje tolik různých myšlenek? Protože Satan nesnáší, když lidé mluví o Kristově synovství. To je důvod, proč chce vnést zmatek. Lukáš 10.19. Hle, dal jsem vám moc šlapat po hadech a štírech a po veškeré síle nepřítele, takže vám v ničem neuškodí. Kristus dává svým učedníkům právě svoji autoritu. To je obsaženo v jeho jménu. Když Ježíš hovoří ke svým učedníkům a nám, když budete prosit o cokoliv v mé jménu, když budete toto konat v mé jménu, v jeho jménu znamená s jeho autoritou. V jeho jménu, a to jméno je, jednorozený syn Boží. To je význam tohoto. On nám dává pověření, abychom používali jeho autoritu a jeho moc. Úžasné. Kdybychom to jenom pochopili. Satan byl tam a slyšel, že to Kristus řekl. Je vám to jasné? On ví, co to znamená. Otázkou je, jestli to i my víme. Všimněte si, jak se Ježíš postavil Satanovi, Lukáš 4.36. Na všechny padl úžas a říkali si navzájem, jaké je to slovo, že v autoritě a síle přikazuje nečistým duchům a oni vyjdou. V jaké autoritě? S autoritou, že je syn Boží. Nebo si nespomínáte na událost, když se setkal s démony? Co oni prohlásili, když ho viděli? Víme, kdo jsi ty. Ty jsi syn Boží, neboli syn nejvyššího, neboli svatý Boží. Co ti je po nás? Oni se třásli, protože přišel jako ten syn. Oni věděli, kdo on je. To synovství bylo základem té autority, s nímž jim rozkázal. Lidé byli překvapeni, divili se, jak se mu démoni podřizují. Bratři a sestry, ďábel je podřízen synově autoritě. Pokud máte syna, tak máte tu stejnou autoritu. Je to vaše zkušenost? Když to takhle řekneme, pomyslíme si, člověče, nebyl jsem zrovna příliš mocný křesťan. Zdali chápeme, co máme? To je to, co se snažím říct. Kristovo synovství je doslova mocná pravda, proto je nazván moudrostí Boží a také moc Boží. Má syn autoritu nad tvým životem? Nad mým životem? To je otázka. Bratři a sestry, pouze syn nás může učinit svobodnými a ta svoboda je svoboda od hříchu a satana. Jedině syn nám může dát tu svobodu. A to je důvod, proč je satan tak zaneprázdněn snahou zničit tu skutečnost. To je důvod, proč existuje tolik nenávisti proti pravdě o synu Božím. A proto je to klíč k celkovému porozumění Otce, Syna a Svatého Ducha. Vše je v tom obsaženo a spojeno v synu Božím. Pokud to správně pochopíte, vše bude na svém místě. Pokud to pochopíte špatně, to otevře dveře různým jiným věcem. Ďábel není gentleman, on neodejde jenom proto, že nechcete, aby byl blízko. On musí být vyhozen, musel být vyvržen ven z nebe. Stejně jako Ježíš vyčistil chrám, vyhnal všechny ty lidi ven, to je příklad, který nám ukazuje, že ďábel musí být vyhozen z chrámu duše. Jediný možný způsob je skrze synovu autoritu. Pokud tvrdíte, že věříte pravdě o Bohu, když tvrdíte, že věříte v Kristovo synovství, nezapomeňte, že spolu s tím dostáváte tuto autoritu. V Bibli se nachází příběh o tom, jak někteří lidé slyšeli, že Pavel vyhání démony a že to činí v Ježíšově jménu.
Ve Skutcích apoštolů je zmínka o sedmi synech z Kévy. Oni si řekli, pojďme to taky dělat. Pokusili se o to a řekli, zaklínáme vás Ježíšem, kterého káže Pavel. Chtěli vyhánět démony a osvobodit posledného člověka. Nevím, jestli si vzpomínáte na ten příběh, ale ten člověk se na ně vrhl a vyloženě zřídil. Potrhal jim šaty a oni utekli. Můžete si to přečíst ve 19. kapitole Skutků. Zajímavé je to, co řekl. Člověk posedlý ďáblem a to je následující. Ježíše znám a o Pavlovi vím, ale kdo jste vy? To se stalo. Tady je otázka, kterou se z toho můžeme naučit. Zdali ďábel zná vaše jméno nebo ne? Hovořím v kontextu toho příběhu. Vidíte, oni vyznávali Ježíšovo jméno, ale nepřiznali ho jako pána a spasitele. Oni pouze používali jméno jako formuly. Jinými slovy, oni neměli jeho autoritu a proto je ďábel zmlátil. Mlátí i nás ďábel v naší křesťanské zkušenosti? V našem chození dostáváme rány, krvácíme, trhá naše šaty? Mluvím obrazně. Rozumíte, co tím chci říct? Nebo ďábel zná vaše jméno? Máme synovou autoritu? Musí si ďábel pečlivě rozmyslet, než na vás zaútočí, nebo říká, žádné starosti, on je křesťan, jenom podle jména? Toto je opravdová výzva, toto je pravá otázka, která souvisí s tím, jestli věříte pravdě o Bohu. To není pouze, ale jo, přijímám to. Jak vypadá vaše zkušenost? Jak vypadá moje zkušenost? To je pravda, které věříme a kterou hlásáme, bratři a sestry. Modlím se, abychom to vážně pochopili a porozuměli tomu, že se velký spor bude rozhodovat podle této otázky. Kdo přizná synovou autoritu? Kdo bude v tom kruhu dobrodění? A kdo zůstane venku? Všechno je spojeno v synovi. Ano, bratře, můžeš dát komentář, jestli chceš? Ano, děkuji. Chci to říct, aby to bylo ve videu. Je nám řečeno, že lidstvo má vyplnit prázdná místa, která zůstala prázdná po Luciferu a jeho andělech. Takže on cítí zvláštní nenávist, obzvlášť vůči lidskému rodu a i vůči skutečnosti, že právě Kristus ze všech bytostí ve vesmíru vzal na sebe lidské tělo a stal se jedním z nás. On teď na nebi sedí na trůnu s Bohem, jako lidská bytost, a díky tomu je lidský rod automaticky nejprivilegovanější rod v celém boží vesmíru. Úžasné. Ano, teď máme těžkou cestu kvůli hříchu, ale kompenzace je opravdu nádherná. Modlím se, abychom vážně pochopili tyto věci a abychom opravdu dovolili synu i jeho autoritě, aby nás osvobodili a skutečně budeme svobodní. Pojďme si to ukončit s modlitbou. Vyzývám vás, abyste poklekli spolu se mnou, pokud můžete.